Naši milí diváci, dnešní povídání bude tak trochu jiné, ale hluboké, léčivé a zázračné. Budeme se bavit o bohyni Isis. Tomíku, ahoj. Tomáš Bor. Přátelé, ahoj. Zdravím vás. A jsem moc rád, že vůbec tohle tady zprostředkováváme, protože skutečně je to výjimečný video, už jsem v takovým hezkým tranzu. A opravdu bohyně Isis je skutečně výjimečná, zázračná cesta a je to skutečně bohyně, která vede k zázrakům. A zas to vemu trošku vlastně i s tou živou cestou. Jenom nám nejdřív pověz, kdo vlastně ona je. Je to úžasná staroegyptská, já tomu říkám staroegyptská bohyně, která, řekněme, vládla v dávných a mimořádných časech. A řekl bych, že je to jedna z bohyní, to už jsme říkali, která překračuje opravdu ty světy. A zase jiná než třeba posvátnost Panny Marie, protože staroegyptská energie je zcela výjimečná a ojedinělá. Jo? De facto neexistuje, řekněme, v tomto jiná prostě. Jo? V rámci třeba té Panny Marie je to trošku jinak, ale můžeme tu obsáhlost najít větší, když to ten staroegyptský ve své podstatě, já tomu říkám ještě za svět, je zcela výjimečný. No a tahle bohyně kráčela vlastně širými ve své podstatě cestami, hlavně v tom starém Egyptě a samozřejmě tam já jsem vykonával dávnou službu, řekněme, mnicha, velekněze, ale ne úplně velekněze, spíš takový, já vždycky si ze strany říkám kněze, byl jsem spíš takový ten řadový kněz, který ale velice sloužil a posléze za ty služby byl vyznamenaný. A je to skutečně bohyně, která patří do téhle doby, protože on ten staroegyptský svět měl něco výjimečného. Řekněme, byl tady v uvozovkách na počátku nějaký éry té civilizace. On se jaksi jenom přesunul, řekněme, já tomu říkám, za svět do jiných energetických úrovní. On totiž ještě je třeba říct, že on funguje jaksi jinak. Jo? Já, když jsem kdysi dávno před mnoha lety procházel ve své podstatě jejíma zasvěceníma a tak dále, tak jsem dostával vlastně i ty informace, tedy až do dneška. A samozřejmě oni se tam jako přesunuli, zmaterializovali. Oni jako nejsou úplně v tom nebeském světě. To je tady jako potřeba říct, jo. Oni jako nejsou až jako kdyby jsme řekli v těch vlastně duchovních, vlastně jsou a nejsou, jo. To je právě, že vůbec celý ten staroegyptský svět, ty božstva, samozřejmě nejvyšší ta bohyně Isis je zcela úplně unikátní jako ve všech směrech. Jo. Ona vlastně měla partnera Osirise a byli jako nejmocnější bohové ve starém Egyptě a Sumeru. Tam se jmenuje Isida a Osir. Ona byla ve své podstatě ta, která když byly někde Eset, když byly vlastně ty chrámy, a nebo my tady známe z našich luhů a hájů kapličky, tak oni tam měli taky vlastně kapličky, řekněme, byly to obětní místa bohům, nebo právě té bohyně Isis. A tam je třeba říct, že ona dokázala vlastně sestupovat. Ty lidi vlastně v té době byli zvyklí, že ve své podstatě s tou bohyní naprosto mnohem více zmaterializovala než dnes, jo? Ale k tomu se budeme vlastně blížit, protože to její období nadchází, ale ať neodbočuju prostě, to ještě do toho jako kdyby vstoupíme. A takže ty lidi si ji ve své podstatě reálně přivolávali do života a ona určitýma vlastně skutečně jaksi
jak bych to přepsal do naší doby, laserovýma jakoby paprskama, skutečně se de facto přesunula vlastně a zhmotnila se, de facto člověk s ní mohl zahájit vlastně téměř jako rozhovor a skutečně zasahovala do těch životů velice reálně. Proto ona byla velice oblíbená ve všech směrech a mezi opravdu samotnýma vlastně těma nejvyššíma, ale i těma běžnýma lidma, protože ona skutečně se zajímala jako o každý ten osud. No, ale ještě bych chtěl říct, že tam je celkově vůbec zvláštní jedna věc. On ten staroegyptský jako svět, já tomu říkám prostě svět, nebo já jsem to kdysi nazval za svět, se nachází jaksi v duchovních vlastně rovinách, ale funguje stále úplně na jiných jako principech, jo, než úplně ty nejvyšší vlastně duchovní sféry, protože ty nejdou úplně se jako dostat, jako kdyby, jak bych to řekl, úplně přesunout sem, protože to je úplně jiná vlastně úroveň. A ten jaksi staroegyptský zasvět té bohyně Isis existuje nějak jaksi v tom meziprostoru, jo, to znamená, on zároveň dokáže absolutně sestupovat ve své podstatě, proto vlastně ona otevírá a přesouvá se sem do těchto úrovní, ale v dnešní době ne tak často, protože opravdu skutečně, jak bych to řekl, dneska si musíme zasloužit její cestu. Ona ve své podstatě je hodně na tom druhém břehu, ale zároveň, kdo skutečně získá její oblibu, tam je potřeba, ještě opravdu musí člověk proto hodně udělat, aby získal její vlastně oblibu. Ona ho zahrne opravdu jako vším. Jo. Takže ta její přízeň je velice důležitá a člověk pro ní jaksi musí hodně obětovat. A tam je ještě velice jako zajímavá věc, protože ona si i vybírá svý služebníky. Jo? A samozřejmě ty s nějakým způsobem taky jim otevírá čím dál tím vyšší cestu. Ale chci jako důrazně říct, že ty božstva jaksi jsou otevřený, řekl bych, že to je více méně nejreálnější vlastně duchovní cesta skrze tu bohyni Isis, protože oni jako fakt začali viset mezi tou jako duchovním světem a touhle realitou. Jo, takže ono se to obrovsky těžko popisuje, já tomu říkám za svět, protože je to, ještě řeknu, úplně samostatná, oni jsou vlastně úplně samostatná jaksi jednotka, jo? Jo, To je úplně jaksi, já bych to nazval možná dimenzí určitou, jo? Je to určitá dimenze. Samozřejmě ta bohyně Isis dává ty křídla i vlastně tomu nejvyššímu božství, tomu nejvyššímu už soucnu, protože skrze ní tam vlastně taky dolítneme. Ale ona se rozhodla, že bude jaksi ještě pracovat pro to lidstvo více, než jako kdyby ostatní. Proto jaksi musel vzniknout takovej jaksi úroveň nebo dimenze, která prostě není úplně tam a je to samostatný prostě existenční prostě svět, který pomáhá hluboce tomu vývinu. Takže je to mimořádná bohyně, já bych řekl, nejenom jako na úrovně nějakého léčitelství, ale skutečně jaksi změně toho osudu. Ona dokáže toho člověka obrátit, úplně ho celého prostě přeskládat, přerovnat. A já bych řekl, že ona je i takový fakt jako terapeut, skutečně jako terapeut, protože my jsme zvyklí, že chodíme za někým, ale ona dokáže, kdo dostane od ní, řekněme, nejenom to jaksi výsostný právo, nebo kdo se jí skutečně odezdá, tak ona pak reálně, že my cítíme i na tom těle, my cítíme ve podstatě, vnímáme jí v té hmotě a ona skutečně, jak je taková ta Rubikova kostka, tak ona s váma začne ve své podstatě pracovat
představovat a vy to reálně jste schopni v tom čase, v tom životě skutečně jako pojímat, vnímat. Takže tam bych vnímal tu jako mimořádnost této bohyně a žádná jiná bohyně vlastně taková neexistuje, není. Ona ještě oplývá, ještě bych to řekl, velice silnou a to není nic jako magickou jaksi mocí, jo? Ale ta magická moc je k tomu, aby člověk jaksi ovládal tuhle realitu. Jo? Ona ji předává samozřejmě až do těch jaksi nejvyšších možných jako pater. Jo? A řekněme, není to jako, je to v souladu s božstvím, je to v souladu s Bohem. Řekněme, je to jenom určitá jaksi úroveň, kterou ona dokáže prostě předávat, aby s ní člověk mohl pracovat. Řekněme, předává, já bych to ještě řekl, nejenom magickou, ale reální jako nástroje k té cestě. Jo? Opravdu ona řekne, dám jenom příklad, teď, když se napiješ z tohoto hrnku, toto bude obsahovat tyto a tyto informace a skutečně tam jsou. Ona vede po těch i reálných fyzických cestách, víceméně bych řekl, že z začátku hlavně těch fyzických cestách, to znamená, doslova řekne, udělej toto, dojdi sem, je potřeba udělat toto. A tím samozřejmě jsme v synchronicitě s ní. A samozřejmě teď je otázka, jestli skutečně to tak naplňujeme, důvěřujeme tomu, protože tam se projevuje vysoký stupeň té důvěry mezi váma. Jo, a já bych ještě chtěl říct jednu věc, přátelé, a vůbec všechny videa, co jsem natáčel tady, beru to jako vážně všechno. Ono se tady vypadá, že se bavíme na úrovni jaksi pohádky, nebo kreslenýho seriálu, nebo něco takového. Víte, a my jsme natolik přivykli té hmotě, že jsme se vzdali veškerých jako božstev. Dneska i Budhu považujeme jako nějak něco, bohyni Isis jakože něco, že ve své podstatě všechno... Mistrů, andělů. Prostě je to jaksi, je to iluze, je to šarlatánství, je to prostě něco, co neexistuje, protože existuje jenom to, co ve své podstatě tady je. Ale to je to, že my jsme se víceméně stali hmotnými bytostmi než duchovními a když oblíkáme ten oblek duchovní, více se stáváme tím tělem než tím duchem. Jo? Hraje prim to tělo, to hmotný, než to duchovní a samozřejmě je nám celou dobu i předkládáno to, že toto je ta jediná cesta. Takže my jsme se přestali modlit k bohyni Isis, my jsme se přestali modlit k Bohu, my jsme se přestali modlit vlastně k andělu. To znamená, že čím více jim vzdalujeme, tím samozřejmě je to pro nás nereální. Jo? To je potřeba říci lidem, kteří se třeba budou dívat na toto video, oni se řeknou, co ty blázni, nebo ten blázen tam povídá, protože on je prostě ulítlý, ale ten člověk je třeba zvyklý vnímat jenom svoji realitu. Přesně. On třeba dělá účetnictví, finančnictví a on prostě má všechno jenom na pragmatický úrovni a to, co si nevošáhá, vlastně nevidí a jakákoliv vlastně jiná úroveň či dimenze je pro něj nereálná, proto bude mě považovat za blázna, jo. A přesto tolik důležitých, jako bych řekl, i důkazů, a nejenom důkazů, ale že ty úrovně tady jsou dneska máme už vědecký, různý a tak dále, ale pořád to není dostatečný samozřejmě pro spoustu lidí. A někdo se rodí víceméně s darem modlit se k bohům a vnímat bohy a pracovat s nima, protože pro ně ten svět ve své podstatě je reálný. A někdo zas to má takhle, ale já bych mohl tvrdit třeba to, že vůbec nerozumím těm číslům a těm penězům, takže pro mě možná bych řekl, to taky neexistuje ten svět. Jo? Takže ono je to ošemetný. Ale já jsem chtěla říct, že se dá hodně načíst o těch dvou, Isis, Osiris. Těch zdrojů je X a oni sem vlastně na zem přinesli jednu věc, která vlastně doteďka neměla obdoby a to je světelný systém.
Jmenoval se Merkaba, do který se do dneška používá, ano. Dokonce ještě stále existuje řád Osirise z Merkaby. Ano. A to vlastně bylo tenkrát naprosto převratný. Prostě tím, že vlastně byli nejvyšší bohové, tak si mohli dovolit dát světu nejenom klasický systém, 3D systém, ale světelný systém Merkaba. A určitě se s tím taky pracoval. Tak, já bych chtěl tam říct, to je právě ta výsostnost, protože ona... A dar lidstvu. A tak, dar lidstvu. Ono, jak si se děje to, že vznikne vlastně nástavba, nebo už vzniká novýho světelného jaksi systému. Ano. Prostě ta Merkaba jaksi už pro tenhle svět přestane jaksi, řekněme... Už je starý, je to starý systém. Egyptě to bylo to. Tak, tak. Ale on už se děje, jsem zvědav, totiž to je zvláštní, že já to řeknu, takhle s Bohy hovořím, prostě víte, co je nádherný, já bych chtěl říct, že nádherný právě, nešiťte se o to hovořit s Bohyní, s Bohem, protože ne to, co je nám předkládáno, že to tak je, že to tak musí být, protože zahájit vlastně dialog s božstvím je to nejlepší, co jako můžeme udělat. Nezraňujme sebe a neříkejme, že něco neexistuje. Já chci říct jenom právě to, jak si povídám takhle s tou bohyní, jestli tak ten systém, a jsem zvědav, jakou nabere úroveň, už se ve své podstatě vytváří, bude předávat lidstvo zřejmě i v nějakých zasvěceních a tak dále. A jsem zvědav i vlastně na jeho jméno, jo? Protože ona říká, že až přijde ten čas, že ho ve své podstatě odhalí. A už se to děje, už se to připravuje. Ale chci právě říct, teď si odhalil jednou důležitou věc, proto oni jsou v určitý, jaksi v tom zasvětlu, v té určitý dimenzi. Oni prostě vytvořili, jak kdybych to řekl, prostě svůj vlastní dimenzionální svět, který pracuje na úrovni toho nejvyššího vlastně soucna vlastně a zároveň pracuje pro tu hmotu. Proto oni se nemohli zároveň vůbec dálit, proto kdysi i vytvořili vlastně ten systém té Merkaby, protože on jaksi udržoval tuhle tu dimenzi, ano. Jo, prostě, ano. Aby mohly být propojený neustále to, jakoby s náma, se světem, ano. A zároveň i s tím. Ano. Ale teď, jak to, to nejvyšší, ten nejvyšší prapůvodní trůn znovu vydechuje nový zákonitosti a tak dále, tak řekněme, ten staroegyptský zasvět, jak si na to reaguje, ta bohyně Isis, a vytváří se nový, já bych to nenazval skutečně ani možná systém, jako skutečnou energetickou evoluci, která má způsobit i jako přechod těch bohů, zase, že ve své podstatě ta komunikace by měla být mnohem znatelnější, zřetelnější a tak dále. Víte co, ono jsou to zároveň velice nároční témata, jo? Protože ono to popisovat vám úplně všechno doslov bude znít zároveň duchovně vědecky a ne všechno se dá zároveň do těch slov opravdu přetransformovat, ale děje se skutečně to, že ta Merkaba je nahrazována postupně novou, absolutní, bych řekl, velice výkonnostní jako cestou, a že brzo to i všichni poznáme. Pracuje se intenzivně na tom. Jo. No možná je důležitý vzpomenout, že vlastně tenkrát starý Egypt byla nesmírně vyspělá říše a oni vlastně měli za úkol pozdvihnout civilizaci. Ano, víme, jak to dopadlo a v podstatě se snaží znova o to samé. Tak. Pozdvihnout tuhle civilizaci, ale už nejenom na úrovni lokální, to znamená Egypt, ale vůbec celé lidstvo. Tak. A vlastně Merkaba je do překladu vůz, který je poháněn, čili lidské tělo, které je poháněno světlem. Tak. A o to tady jde, že vlastně...
my pojedeme na světlo. Tak, a my pojedeme brzo, tak, až se dočistíme. Ono už se to i děje, protože ten, kdo opravdu už, jakoby, protože to, ty procesy jsou ve své podstatě zahájený, já to vnímám sám i na těle. A víte, co je zvláštní, že já se fakt často vypařím, jednou tady budeš mluvit, i možná jenom na to, já už budu někde jinde. A nebo se jenom jako, složíš a rozložíš. Já se jenom složím, rozložím, možná, že mě dáš do kufru a odneseš. No totiž lidi, co pracovali s Mrkvou, vlastně měli tak prosvětlení tělo, že se odhmotňovali, zhmotňovali, přesouvali se od někud někam, takže se může stát, že ty už budeš mít tak prosvětlení tělo, že se mi tady složíš, na chvilku z tebe bude ještěrka, tak bacha na mouchu, aby jsme tě neplácli. No to jo, no, tak bych se přesunul. A pak zase z tebe bude krásný Tomáš. Ale tak my jsme to jaksi odlehčili, ale opravdu ten energetický systém, ten vůz, protože je teď potřeba, jsme zase se vracím ve výjimečném času a není jiného času. Tady je ještě potřeba říct, jo, jako, že není předtím, potom je teď. A samozřejmě to teď má nějaký vývoj, ale všechno se k tomu schyluje. Ještě teda nezačal ta expanze, jo? Ta ještě úplně se nezačal, ale začne. Ještě tam musí dozapadat nějaký určitý věci, musí to být prostě celiství a tak dále. Ale samozřejmě, jak ty říkáš, já teď v poslední době jsem v hlubokým kontaktu. Tam je ještě zvláštní, že ta bohyně Isis jako fakt pracuje, jako ona, já bych to řekl, že ona je úžasná švadlena světelného těla, jo. Hmm. Protože ona vám ho fakt šije. Jo, to je, protože já třeba, když s ní fakt pracuju, tak to se děje samo, jo. Když už my už jsme, jako ty to znáš, my už jsme prostě v nějaký komunikaci a ono už se to děje ve své podstatě, jo. Takže cítím, že přesně tohle bude překonaný a vznikne tam úplně nová věc přesně, aby se zahájila, protože byly doby, přesně, kdy byly určitý území. Jenomže my jsme došli do bodu jako lidstvo opravdu toho, že se má naplnit celá ta cesta. Proto je tak důležitý změnit vlastně chod těch těl, toho všeho, aby začali působit. Tam je ještě jedna zvláštní věc, a to bychom se dostali i k zaniknutí čaker a tak dále, jo. To je ale pak ještě úplně jiný, protože to nás úplně... Tak to necháme na další díl, jo, protože já si myslím, že tohle téma je tak zajímavý, že bychom to měli rozkouskovat na další díl. Ale pojďme, co ty na to? Jo. Ale pojďme říct teda k té bohyně Isis, že je opravdu výsostná a mimořádná. A mocná, velmi mocná. A tam bych ještě chtěl říct, je to i pro ženy, ale řekl bych i pro muže, prostě ona opravdu ve vás napraví, co vám jako nejvíc vlastně schází. Opravdu bych řekl, že ona formuje, jo, opravdu formátuje toho člověka, jo, že opravdu ona tak vidí a tak reálně, a nejsem to jenom já prostě, kdo prožil na mých třeba zasvěcení nebo sezení s ní fakt jako zázraky a lidi píšou do dneška, to jsou zase třeba x let nazpátek, takže ona je opravdu ta skutečná cesta zázraku a reálně dokáže člověka opravdu přeformátovat. A samozřejmě zase čím více brání, tak samozřejmě o to víc zase tlačí, protože jde o ten kočár právě, jo? Protože ona každýho směruje za to, aby člověk opravdu každý došel tam, došel a samozřejmě to, co mu schází, obdaroval. Takže chci jenom říct, že v rámci toho videa jsem si pro vás připravil takovou úžasnou cestu, nějaký lidi znají, prošli tím. Jsou to tři přání nádherný bohyně Isis. A tyto obřady, řekněme, že ty přání nejsou až tak zas přáním, jako i určitým druhem zasvěcení. Jo? Ono se to zase těžko přepisuje do těch slov, protože kdybych přestal mluvit, tak už vám nevysvětlím nic, takže snažím se to jenom nějak přetranslejtovávat do těch slov a není to úplně výstižný, vždycky to o nějakým způsobem obsáhnu. Nebo opisuju spíš takhle. Takže jsou to určitý druhy zasvěcení, kdy skrze plamen, který je zasvěcený bohyně Isis, já předávám ve formě papírku, kde je napsaný to,
co si ve své podstatě přejete, tak se to v tom posvátném plameni schroustá. Jak si se to přepisuje do její dimenze? A tam na tom trůnu, řekněme, to je v synchronicitě, vám říkám prostě, nakolik je třeba ta vaše cesta přijmutá, nakolik ne, nebo co je pro ní třeba udělat, anebo jestli jsou přijmutý všechny. A já jsem si říkal, že v rámci cest tohle je výjimečný, protože opravdu bohyně Isis je výjimečná. Já jsem jí chtěl tady představit a děkuji prostě za prostor, který jsem tady dostal, protože kdo jednou do ní kousne v uvozovkách, kdo jednou jí pozná, už nikdy jak si neodejde, protože vás začne obdarovávat tak, že si to nedokážete ani představit. Ale samozřejmě nejsou to jenom přání, jsou to pak třeba samotné zasvěcení do té Isis. Ale tohle není úplně teď podstatný, jedeme v těch přání. A ty jsem si v rámci cest pro vás připravil. Bylo by to formou tak, že byste se přihlásili přes link nebo informace, který najdete pod tím videem, kde najdete všechno, co je potřeba udělat pro tuto mimořádnou cestu, jak napsat ty přání a tak dále. A skutečně si to spolu užijeme. Takže to je vůbec první cesta tady s tou bohyní Isis, abyste ji zakusili, poznali a pak se třeba můžeme posouvat dál, ale já bych vnímal, že zakusíte skutečně její energie, že to bude pro vás mimořádný, že spoustu věcí se začne zhmotňovat i v ten moment, protože když už s ní skutečně pracujete dlouho, ona je vlastně tak živá bytost, že ona vám i propůjčuje posléze ty atributy. Jo? Takže zase, já bych řekl, já jsem výsledek i samotný Isis, jo? Protože ona ve mně pracuje a proto jsem zásobený tolik štěstím a tolik rozdává to štěstí a ona se, jestli v podstatě tak do vás sexy, není to úplně to slovo reinkarnuje, ale skrze tu bytost se dokáže velice jako silně projevovat, že ji hmatatelně až vnímáte a jsou to i pro mě vždycky náročný jaksi procesy i třeba předání těch přání, ale je to něco nádherného, co tam prochází. Takže skutečně vás zvu na tuhle cestu, je mimořádná. Já to můžu jedině potvrdit, když se dávno před XX lety jsem absolvovala různá zasvěcení Archanděl Michael a mezi nimi i bohyně Isis. A musím říct, že všichni ti, na který jsem pak byla napojená díky těm zasvěcením, pro mě neudělali tolik jako ona. Vždycky, když jsem měla trápení, starosti nebo problémy a potřebovala jsem nikomu nějak pomoct nebo i sobě, tak vždycky jsem se obracela na ní. Přestože, ano. Protože ona jako mně připadá, že je ze všech nejblíž. Aha. A nejaktivnější tady v té naší dimenzi. Tak to, a pak jsem vlastně byla u tebe ještě na těch přáních. Protože sama Alžbětka prostě, to zažila. Když něco chci podporovat, tak bych to chtěla vědět, jaký to je. A to bylo neuvěřitelný zážitek, neuvěřitelná síla. Já jsem měla pocit, že tam je fyzicky s námi. No, to bylo. A že vlastně všechno, měla jsem tři přání a ty si jejími ústy na to odpověděl. Ano. Nemohl si vědět, neznáš můj život úplně. Ano. Ale to tak sedlo, že jsem si říkala, on opravdu je přímo napojen na ní, protože spoustu věcí si vůbec nemohl vědět. Ano. A věděl jsi tam věci, o kterých si nic nevěděl. Tak jsem říkala, a mně se toho s jinýma bytostma takhle silně, intenzivně ještě nestalo. To je totiž, ještě chci říct, jsi řekla tady jednu věc, ona se vlastně zaslíbila tomu lidskému rodu, jo? Ano, jo, ona miluje lidi. Ona miluje lidi, ona úplně, proto říkám, že ona úplně se nepřesunula tam, ona vytvořila právě Merkabu, nebo já jsem tomu říkal, dimenzi, ve které může existovat, jako v nějaký, aby mohla pro ten lidský rod, jako ve své podstatě slouží, proto ty jsi to definovala, řekla velice dobře, ona je jediná z těch bojních, která je skutečně reálně na blízku. Ano, ano. A přátelé, víte co? A z tohohle taky může vzniknout. A to nechceme vůbec jako uškodit ostatním bytostem. Ne, já mám úžasné zkušenosti s Michaelem,
a se spoustou dalšíma. Ale ono je to hezký, když tam je jedna věc, to si třeba taky hodně lidí pletou, třeba teď si řeknou, a proč já sloužím vlastně tyhle bohyni nebo tomuhle. Ale ono, když jste pak v tom jednom srdci, služba jí znamená služba všem, jo. To není o tom, že jsou to vždycky určitý vibrace a energie, ano. Jo. Ale zároveň to není o tom, že i teď bych to, protože to si přesouvá třeba tak ta hlava, ale v tom srdci vlastně je to jednota. Takže to neznamená, že někdo řekne, no jo, ale ty přeci se modlíš jenom tady k ní. To není pravda, protože to srdce vnímá všechny ty aspekty, to soucno, tohle, takže modlitba k ní je vlastně modlitba ve svý podstatě ke všem, ale je směrována v tenhle moment ve svý podstatě jí, protože jí víc vyvolávám, aktivuji pro svoji prostě cestu a potřebuju teď, nebo nechci říct potřebu, ta její energie je pro mě jako důležitá, ale nezaniká tam tím neláska k něčemu dalšímu, ba naopak, že jo, protože tam je to všechno propojené, takže jenom se tam, bych řekl, vyvolává, evokuje ta její cesta, tím si ji přivoláváme. Ale já bych ještě tam chtěl říct, že právě v dávném čase toho Egypta, a to je zase tím, jak my jsme se přesunuli úplně do, máme si jiný svět, teď jsme více v tom materiálním, protože se evoluce běží a tak dále, takže jsme se posunuli úplně nikam jinam, víc jsme se zmaterializovali, jsou tady víc technologie různý a blablabla. A jde o to, že tam to bylo standard, jakoby, že se dělali staroegyptské obřady, přání. Mm. De facto to by mělo patřit do každého součástí našeho života, protože ty iniciace, ty zasvěcení vždycky pozvedaly. Bylo to součástí té staroegyptské kultury, bylo to součást života zasvěcovat cestu, mít tam ty přání, nosili se ve své podstatě přání té bohyně Isis a tak dále. Jo. Ale jak si, my jsme ty staré duše, které si to jaksi pamatujou, a my to tady zviditelnujeme a samozřejmě nejsme jaksi komerční médium, který vysílá různé věci, co se děje ve světě. Jsme jiný médium, který povídá zase o tom, co se nepovídá v jiných médiích, ale je to součást taky našich životů. Jo? Takže prostě patří to do toho spektra našeho života, protože my jsme jenom řekli, toto už je to spektrum, toto už to spektrum není. Přesto to spektrum není takhle, ale je takhle. Je prostě otevřený. Takže ta bohyně Isis skutečně se zaslíbila rodu lidskému, že pomůže a pomáhá tak taky. A právě skrze tyhle přání se k ní můžeme více vlastně spojit a třeba časem, protože před mnoha lety jsem dovesl 30 lidí do Egypta, tak třeba se tak domluvíme, protože tam se děly zázraky a o tom možná příště se na tu cestu vydáme všichni a bude to možná taky zajímavý, ale zvu vás na tyhle ty přání a bude to úžasná cesta a už jenom tak možná tu Isis tady někde na pozadí i uvidíte nejenom na tom obrázku, ale ta její energie je tady velice znatelná. Rozumím. Jsem tím naplněn. Takže vítám vás v cestě staroegyptských přání a pojďme se na ně spolu vydat. Moc se těším. Taky.